teda k tomu klukovi, jo? Jasně. Hele, vystoupá to je nový mobil. Fakt se asi koupím fakt nový mobil, protože... Fakt to je fakt dobrý teda. Za svým koukem na Instagram, ale jak nevím co. Přitom já taková nikdy nebyla. Kde vlastně byl můj kluk? Jo, vlastně v tom banánu. A myslím, že to má teďka mámu s segrou. Takže tetu tam má mámu a tetu. Jo, je tady. Hej, tak co jako? Haló. Tady není sakra. Jo, já jsem tady. Jsem tady, prosím tě. No, tak chceš dneska v nás spát třeba? Jo, klidně, jako, no se stejně už odstěhovala. Takže jestli chci, můžu v nás dneska spát? Jo, klidně, jenom můžu se od tebe počít mobil, jo, děkuji, jo. Jo, mami, prosím tě, já můžu u toho se spát? Jasně. Dobře, děkuji. No a co chceš teda dělat, jako? No, já nevím, třeba si tady můžu rozložit postel, ne? OK. Asi zhasnem, ne? Už jdeme spát. Jo, já můžu spát tady? Jasně, já budu nahoru. Já budu nahoru, jo. On nic o mě ještě neví. Nic o mě ještě neví o mě vůbec nic. Ok, počkat, tak to musíte dělat ten obličej, dělat. To teda nevím. Co děláš, jo? Ty chceš to dělat, jo, tak počkej. Tak jdeme spát. Já musím jít už domů, já se tady necítím nějak dobře. Jo, tak běž, ahoj. Je mi nějak blbě, sakra. Ahoj. Ty už si mohl myslet, že přijde zítra. No to, já nevím, prostě jsem chtěla být za radši s váma. Ale to se nemuselo, prosím tě. Ale já chci. Tak dobrou noc.
Já ani se nedivím, když je 7 ráno. Ty kola. Já jsem nic skoro nejedla, takže nevím, z čeho to mám. Dobrý. Budu v pohodě. Budu v pohodičce. Já jsem radši test, ten těhotenský. No ty vole, tak to ne. Pane bože, mě je třeba ve 14 a už jsem těhotná, pane bože. Zkusím to vyspat, doufám, že to je zde sen. Tak, 10 ráno, pane bože, mami, já jsem těhotná. Cože? No právě, cože? Buď happy. Jo, jsme happy. A co je? Co se stalo? Sakra bude mít malé dítě, ty budeš teta právě. Fakt, já jsem teta, jupí. Tak dobrý. Musíme ti to tady udělat. Prosím tě, máme v klídku, jo? Kdo ti to vlastně udělal? Můj klub, právě proto jsem se vrátil. A nevadí. To nevadí. Jupi. Takže neboj se, jo? Neboj se ničeho. Vážně ničeho se neboj. Bude to v klídku. Neboj se. Já se nebojím, prosím tě. Hele, já ti tady dám televizku. Mami, koupíš mi něco, prosím tě, v tom obchodě. Jasný. Tady bude Segra s tebou, jo? Jasný. Tak já jdu. Tak chceme koupit. Jdeme ji překvapit. Já nemám na ten iPhone, který si ona přála, ale nechce ho jako ségra. Ale mám aspoň na nějaký mobil. No tady ten mobil máma. Ten bude hezký. Potom prosím zabavte mi ten mobil, jasné. Já si jenom tady ještě něco vyberu. Kočičku, to bychom se nikdo nepostarali. Jo, vezmeme něco. Tak. Tady někdo ztratil prašulky. Pane, děkuji. Už jste si žral prašule? Žerete prašule? Sakra, žerete to? Žerete prašule? Fuj. Okej, to nebudu řešit. A to je jedlý papír. Počkej, budete žrat i tuty? Jo, on je žere i tuty. Hustý.
Tak. Proč takhle nakupujete, paní? No moje dcera 14 letá je těhotná. Cože? Tak to přeju hodně štěstí, pak přijďte s miminkem. Jasně. Tak ahoj. Ne, počkat, ještě tady něco jako. Tak. Tak. Tak jdeme. Shledanou. Ježiš, já jsem to zapomněla, ten mobil, ale počkat. Je to zavřená, tady je zavřená. A mám svého kamaráda malinkýho a mám to všechno zadara. No to má určitě i mobily. Tak. To jo. Čau, bráško, čau. Ahoj, nazdar, no, zajímavý teda. Můžu se vzít to skoro všechno jasný, můžeš si vzít, co chceš. Ach jo. Tady. Je to pejska. Je to tričko. Kopřík, ne. Tady ty věci potřebuje, ale jak se to máme jako vejít? Mám ještě nákup. Počkej. Někdo mi s tím může pomoct. Ten, co žral penízky, čau. Nazdar. Jo. Bože, co daleko to jedná, jo. Teď v kolika? Ve 14, no právě. Ježišmarja, ve 14. To teda nevím, no. To nevím, no. Tak schla. Teplo už jeden blbej. Ahoj, mami. Jo, ty si na to píše, že to je holka. Fakt holka, tak to bude další do rodiny, že? Jasný. Možná tady můj zvířátko. Díky, mami. Jo, převlíkni si. Ježiš. Šlo ještě velký přechod docela. Jo, mám, no. Máš pejska. A teď to, víš, jo. Tak se běž spinkat, jo? Jo, máme. Tak, ty. Nějaký katalogy.
Tak. Tak. Ježiš, tady to pálivý. Ketchup. Brambůrky ti dám sem. Maso tady. Mléko. Tady. Chleba bude tady. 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 Tak. Tak sem dáme ty tašky. Tak a tak. Ježišmarja. No. Jo, tady ty spinkáš. O 6 měsíců později. Máme, už to asi přichází. Co? Už budeš rodit? Jo. Ne, možná ne. Já si jdu něco koupit, jo. Zvládneš to. Jasný, zvládnu. Ale se ničeho se nebojí. Kdyby něco, tak prostě si syní a plač, jo? Jasný. Ach jo. Paní, jste v pořádku? Jo, jsem. Já nejsem paní, já se začínám mít 14 let. Ježiš, proč mám ještě takové na kaučíku? Já to dělám to oblečení, no nebojte se, my vám přineseme nějaké. Ježiš, to je krásný děcko. Musím běžet pro domů, pro oblečení. Hraju hru. Takže tu televizi můžu vypnout. Jo. Ano, Toničko. Ano. Prosím tě, musíš to každou chvilku jenom rozsvícet, ale ona by měla... Tu uslyšíš. Jo. Když se to pohne, tak se to rozsvítí. Jo. Ale když tak si to rozsvítíš jakýmkoliv tím, zmačkneš to, nebo to, je to úplně jedno co. Jo. No, ono to za chvilku zhasne, protože se nehejbe. Ono to je nějaký ten úsporný a tady to prostě ten nesere, to je jediný, co mě sere. Tak zhasní už, vždyť je to. No tak si to můžeš čímkoliv prostě zmačkneš, tak se to rozsvítí. Jo? Tak jo. Tak nechám ti tady teda. Jo. Jenom prosím tě občas pak koukni. Jo. Se tam upravuje. Jo. Jo. No, kde je ta holka? Kde je ta holička moje? Ahoj, mami. Ty už porodila, jo. Jo. Já jsem se jen přemítám to celé od krve. Aha. No jo. Já jsem teta, já jsem babička, já jsem máma, jupi. Jupi. No konečně. No jo. Tak. O pár let později. Mami.
co já, mami, a co já, mami, ježiš, to furt. No jo, takhle to furt hodí. Tak to už třeba vyrostla. No jo. No, teta. Ježiš. Maria. Tak dneska se to na sebe dejtu asi. Ne, co děláš, ty má oblečení, matko? Ty jsi mrtvý. To je taky můj. Nemůžu žádný oblečení, takhle to můžeš nějak oblečit, jo? Ježiši, už umírám. Mami, ne. Mama umřela. Yes, Woody. Free. No, jo, ty jsi můj furík. Furíku. Ty ráda furíku. Jo. Budou se to. Dobrou noc. Pojď sem. Tak lidi, pokud se vám toto video líbilo, tak dávajte lajky, bude i part, jak bude třeba tady naše malá lisa bude vyrůstat, nebo můžou být mini shorty. Jestli se vám to video líbilo, tak dávajte